Že? Tak Hledala robotu, Ilona. to už je taky dost roku. Ilonu je zatočila s Mirom. Jo, však už je taky dost, kde ji vemu do práce. Ty jo. Ona je tak stará jako ty, ne? No, rok mladší. Nic nadával na Hrádek. Jo. Proč? Ruský cigáně tam teraz. No. Ty hledáš ho? Ne, tam nemůžeš ani do parku, nikam. Co tam jde, tam tě pomlouvají. Furt něco vidějí. A jestli tě nikdo nevšimá, že jo? Hej, tam je ten. Tady je klid. No, že jo. Oni kukají po tebe. Tak jak obrázku. Nejdeš a už tě mají celou. Probranou. Ne? A Gorola nadávala. Že nevadila. Jak to šmrdí. Co? On ti necítíš? A ty všechno cítíš. Na mě. Na mě. A však já všechny dělám. Jaj, tam my jsme vošklivý čaj. Jaj, bože. Hlavně Dášu. A však já kameruju celou dobu. Jaj, ošalela. Je tak si povadila za svou nevestu Ilona, jak mi do Silvu. Ta je ona tak si z ní vadila. Zablokovali ju. Páňo. A tam šla to za paňárky, to co by si chtěla, to všechno stejný, to rodina. Však já to nedávám na Facebook. Ilonoj. Čaj nerobí.